No, tak si to řekněme jinak. Vy jste četli nějakou analýzu stavu ekonomiky od té předchozí vlády, od té vlády Nečasovy nebo Kalouskovo Nečasovy, jak bych to nazval? Přece žádná taková analýza nebyla, ne? Tak oni vám říkali, že vědí jak na to, ne? Tak jako já si myslím, že toto je jedna z věcí, která by byla dobrá. Na druhé straně, když se podíváte na to, kolik bylo vytvořeno v uplynulých letech takzvaných strategií, v této zemi existuje více než 100 nejrůznějších strategií. Strategie energetická, surovinová, já nevím jaká, konkurenceschopnosti a ještě dalších dílčích oblastí, strategie rozvoje sociálních služeb a kde si, co si, čili kde je nějaká taková strategie, která by říkala, my jako ekonomika chceme toto. Pak je tu ještě jedna věc, víte, jako když se bavíme teď o té nezaměstnanosti, já myslím, že to je i úvaha jako obecnější. Prostě my se asi budeme muset smířit s tím, já to neříkám rád, ale vychází mě to tak, že prostě tato země má někde míru nezaměstnanosti, kterou lze považovat za, jako bych řekl, nevyhnutelnou, nutnou, kolem těch 500 tisíc lidí. Prostě ta ekonomika je schopna žít, ale má 500 tisíc lidí, kteří jsou vyloučeni z práce. To je věc, kterou je potřeba vidět, jako když budete dělat analýzu ostatních ekonomik, tak zjistíte, že tam něco podobného také existuje. Tak jako máte ekonomiky, které pracují s nízkou inflací, tak máte ekonomiky, které prostě pracují s vysokou inflací. Jo? Čili musíme, ale na toto, na tento vývoj, na tuto skutečnost, na tento jev, vy musíte přizpůsobit prostě ekonomiku, výdaje státního rozpočtu a podobně.